Hezký den, vítám vás u povídání Dobroty z Hedepy, kde mluvíme srozumitelně o tom, co dobrého nám může přinést psychoterapie. Já jsem Žaneta Krčelová a v Hedepy se starám o komunitu našich terapeutů, které můžete také najít na www.hedepy.cz. Máme květen, lásky čas, proto jsou naším tématem vztahy. Výzkumníci, kteří sbírali data po dobu více jak 80 let, došli k tomu, že jsou to právě kvalitní vztahy, které udržují lidi šťastné a především zdravé. To, jak jsme spokojeni ve vztazích, ovlivňuje naše životní štěstí více než to, v jaké jsme sociální třídě, kolik vyděláváme, nebo třeba to, jak jsme slavní. Dnes si budeme povídat s terapeutkou Miroslavou Tomáškovou, která pracuje s tématy vztahů už více než 10 let. Miroslava je rodinná, párová i individuální terapeutka, kterou také na Hedepy najdete. Já ji hned pozvu k nám do studia. Dobrý den. Dobrý den, Mirko. Moc vás tady vítám. Děkuji, že jste si našla čas. Já jsem v úvodu mluvila o tom, jak jsou vztahy důležité pro životní spokojenost. A vy máte také hlavní motto na Hedepy. Největším luxusem v životě jsou kvalitní mezilidské vztahy. Proč tomu tak podle vás je? No, jak jste sama na úvod krásně zmínila, tak vlastně ty dobré vztahy se nedají zkompenzovat nebo nahradit žádným materiálním statkem. Jsme sociální bytosti, to znamená, potřebujeme tu souvztažnost, někam patřit, s někým sdílet ten svůj život, i své radosti, i starosti, mít někoho, kdo je nám oporou. A proto vlastně, a to se učíme tím, že už se rodíme vlastně a jsme nejdřív bezmocní a potřebujeme tu maminku, která přiběhne, když dítě zapláče, když něco potřebuje. Tím už vzniká základní vztahová vazba, citová vazba k mamince. A ta se potom předává v té trojčlenčce na tatínka, na bližší rodinu a v tom ten člověk vyrůstá. A jako bytost už dál do života nemůže zůstat izolovaný, protože ani v poušti nenajdeme schopnost se poznat. My se poznáváme skrze vztahy, ve vztazích potom kotvíme a získáváme životní jistotu. A pokud jsme od tyhle vztahy ochuzení, tak právě potom často to inklinujeme pocitům bezmoci, nejistoty, úzkostem, nebo třeba i depresem, který se dneska tak často skloňují. Možná i v souvislosti s tou sociální izolací, která teď byla a kterou jsme zažívali všichni svým způsobem tak trošku. Já vlastně o tom, mluví se o tom, jak jsou ty vztahy důležité, ale já třeba často kolem sebe vidím, že spoustu vztahů nefunguje, nebo jsou lidé v nefunkčních nějakých vzorcích, vztazích. Máme často konflikty s blízkými lidmi, hádáme se. Které typy vztahů patří mezi ty nejkomplikovanější a proč tomu vlastně tak je, když jsou vztahy tak důležité? Ono se na to nedá úplně jednoduše odpovědět. U každého je to individuální zátěž. Pro někoho to můžou být nejkomplikovanější vztahy s vlastními rodiči, protože právě, jak jsem zmínila, ten základ je v rodině a ten se sebou neseme. Ty vzorce chování, strategie nějakého fungování v životě získáváme v rodině a samozřejmě potom následně výchovou skrze vliv vrstevníků, skrze vliv školy, potom v práci samozřejmě, v úrovni kolegiální a tak dále, ale základ je v rodině. Což je něco, co prostě nakonec v každé, byť je to třeba individuální terapie, zazní, že hledáme souvislosti, rozšiřujeme kontext o to, z čeho ten člověk vyšel a co ho vlastně do života formuje. Potom v těch vztazích, jako v životě samozřejmě, potom jsou to partnerské vztahy, ale říkám, vždycky už pracujeme s kontextem. To znamená, že každý ten partner přichází z vlastní individuální zátěže, zase opět z té rodiny, do které se potom promítá ta vztahovost mezi nimi dvěma. A potom se přidávají už jenom děti a to už končíme rodinnou terapii. Takže teď jsem v kostce řekla, proč vlastně já můžu říct, že jsem individuální párový i rodinný terapeut, protože ono všechno se vším souvisí. A nedá se proto jednoznačně říct, co je nejhorší, protože pak už se jenom kumulují problémy. Pokud se nevyřeší ten základ, tak si do života člověk sebou odnese určitou zátěž, jako takový ten raneček na zádech, který prostě jenom už přidává další kamínky a kamínky, až je to prostě obrovský baťoch plný zátěže. A ta nejenom se vysype třeba v rámci párové terapie, kdy tam jdou dva partneři, každý má ten svůj ranec a dohromady je to pořádná hromada kamení. Tak teď jsem to tak jako obrazně řekla, ale vlastně o tom to celé je. Takže se to nedá jednoznačně říct úplně takhle. A
Dá se nějak říct, s jakými typy potíží, vztahovými potížemi za vámi lidé chodí? Třeba vy jste říkal, že pracujete s rodinami, jednotlivci i páry, tak kdybychom začali třeba jednotlivci, ať to nějak rozdělíme, s čím za vámi chodí lidé do individuální terapie? Individuální terapie je vlastně specifikum to, že se setkává ten terapeut sám s klientem. Nicméně to sám je skutečně jenom v uvozovkách. Já říkám, vždycky se zpracuje s tím člověkem, který tam teda přijde, řešíme tu jeho situaci, ale chtě nechtě se v brzké době dotýkáme i kontextu. To znamená, že žije v nějakém vztahu nebo žije v nějaké rodině a to tam přináší jako téma. Ale pořád je tam sám s tím terapeutem. A vlastně cílem individuálu je, aby se člověk srovnal ty jeho vlastní hodnoty v životě, priority, vyjasnil si, co vlastně potřebuje, co mu chybí a co pro to může teda on sám za sebe udělat. Protože my nemůžeme změnit to okolí, my nemůžeme změnit ty druhé lidi, ale můžeme sami změnit sebe tím, že získáme jiný pohled na tu situaci, možná trošku poodstoupíme od té zátěže, podíváme se z pohledu toho druhého, nebo jsme schopni aspoň víc nahlédnout do toho, jak to třeba vnímají ty ostatní a tím vlastně lépe začneme rozumět sami sobě. Takže vlastně individuální terapie je trošku seberozvojová, je to o sebepoznávání svých reakcí, svých vzorců chování a tím se ten člověk může posunout v životě a začít řešit ty situace jiným způsobem než dosud. V té Možná párové dejme terapii, tomu, ano, dejte slovo. možná mě ještě napadá k té individuální. Dejme tomu, že třeba přijde klient, kterého trápí to, že nemůže navázat dlouhodobý vztah. Dejme tomu, vždycky ten vztah z nějakého důvodu skončí, nebo nemůže najít někoho, kdo naplní jeho očekávání a tak dále. Prostě nemá vztah a trápí ho to a jde s tím do terapie. Jak konkrétně třeba s tímhle může ta terapie pomoci? Jak to probíhá? Tak zase, ten člověk sice má téma, nemůžu najít vztah, ale odvíjí se to od něho vlastního. To znamená, s čím on disponuje, jak vlastně na sebe nahlíží, jestli má dostatečné sebevědomí, či ho nemá. Zdali vlastně on nespatřuje vlastně základní problém v sobě s tím, že nemá co nabídnout tomu druhému, že vlastně nevidí, že by měl potenciál na to a zasloužil se skutečně jako v ten vztah. Takže vlastně ten blok nebo ta potíž není v tom, že to okolí by ho vnímalo jako neatraktivního nebo neschopného vztahu, ale že on sám k sobě přistupuje způsobem, který neumožňuje to navázání. No, nedovolí si to. Takže vlastně zase pracujeme s ním, jako s jednotlivcem, na jeho seberozvoji, na tom, aby si sám sebe vážil, aby uměl ocenit věci, které dokáže, které umí, že aby si uvědomil svoji jedinečnost na tomhle světě. A v podstatě ten terapeut je první vztahová bytost tu chvíli pro něj, kde si to může krásně vyzkoušet. Když je to ještě v tom rámci, že to klient muž a žena, terapeutka, tak opravdu on si odžívá takový ten první, řekla bych, korektivní, pozitivní zkušenost s tím, že s někým vlastně dlouhodobě takhle pracuje a vlastně má vztah založený na důvěře, na nějakém bezpečí. V podstatě už má tu jistotu, že zase další schůzka proběhne a on tím získává dobrou zkušenost do života, že to tak může potom realizovat i v tom reálném životě venku. Dejme tomu, jak pak ta terapie zlepšuje ty naše mezilidské vztahy. Když Jak už budu jsem chodit taky na řekla. terapii, vlastně zlepší to moje vztahy k okolí? No, mělo by to zlepšit vaše vztahy k okolí a k sobě samé. A o té otázce, to je ten základní jako probířský kámen. Když se zlepší váš vztah k sobě, budete i jinak nahlížet na ten svět venku. A samozřejmě skrz ten pohled i toho terapeuta a skrz vlastně vnímání jiných úhlů pohledu nebo prostě náhledu na tu situaci skrze oči někoho druhého, vám se rozšíří obzory v tom, jak ten svět nahlížíte, jak ho vnímáte. Nemusí to být nutně podle nějakého toho vnímání, které máte zažité, které máte naučené, kde už je tam dopředu jasně naplánována nějaká ta predikce toho, jak to bude nebo jak to dopadne, je tam jasný předpoklad. Ten se vlastně rozbíjí v té terapii, tam se nechává volný průchod tomu, co bude dál, aby ten člověk si už dopředu neplánoval vlastně ten svůj, když to řeknu přežnou, katastrofický scénář, který se mu jednoznačně naplní. S tím on tam přichází jako s obavou a vlastně nachází úplně jiná východiska.
dneska. Takže vlastně rozšiřují se mu možnosti řešení, vidí jiné názory, jiné pohledy na věc a sám sebe začne vnímat taky jinak. Takže tím se mu zlepší vztahy. Jak tedy jako terapeutka rozšiřujete ty pohledy? Jak to funguje? My se bavíme, můžeme se bavit i velmi konkrétně o těch situacích. A vlastně já chci vidět, jak to vnímá ten klient a jak k tomu vlastně došel, k tomu, že to takhle vnímá. A vlastně někdy oni jsou skutečně přesvědčeni o té pravdě, že tak to je a jinak to není možné. A já jim nabídnu jinou možnou variantu, prostě jiný pohled na to. A mohlo by to být třeba takhle. Nebo a můžete být překvapený, nebo zkuste být jenom zvědavý a dívejte se na to z pohledu té zvědavosti, co přijde. A to je třeba pro ně nové. Takže v tu chvíli jako vlastně jim nabídnu to rozšíření toho úhlu pohledu nebo toho obzoru. Máte třeba nějaký příklad z praxe, v jakých zajetých pravdách lidé můžou žít? Tak, to jsou takové ty předpoklady o tom, třeba co by měla dělat žena, co by měl dělat muž. Že jo? Takže to jsou takové ty nejčastější genderové stereotypy o tom, že žena pečuje o děti, vaří, uklízí, stará se a čeká na manžela, až přijde domů a manžel je ten, co je zdrojem financí, vydělává. Tohle to bývá nejčastější jako mylný koncept při rozvodových sporech. Samozřejmě, když se potom partneři rozchází, každý zastává tu předpoklad, když žena si myslí, že jednoznačně děti mají být s ní, protože ona je ta žena, ona je poradila, ona se o ně nejlépe dokáže postarat a pečovat o ně. A dnešní muži chtějí dokázat, že to tak není, že oni jsou ti, kteří dokážou přebalovat děti, vodit je na dětské hřiště, učit se s nimi básničky, můžou být empatičtí, můžou být citliví a naopak žena může klidně vydělávat v práci i víc peněz než muž. Takže tím se rozbíjí takový ten základní koncept toho předpokladu, jak by věci měly být. Je to takový ten nejčastější scénář. Ukazuje se, že to tak není. Že tam, že někdo má kalhoty a někdo sukně, to neznamená, že nemůže být empatický nebo naopak, že nemůže být jako v práci přísný, tvrdý, zastávat manažerskou pozici, to všichni dneska moc dobře víme. Pro ty děti samozřejmě tím se to taky mění ten pohled, že tu maminku nemusí vnímat jako jenom v kuchyni a tatínka toho, kdo je věčně pryč, vrací se pozdě večer a prostě čeká na tu teplou večeři. Takže vlastně i pro ty děti se tím mění pohled na svět a v životě si pak budou moct víc vybírat svobodněji to, co skutečně chtějí být. Není to dané, není to prostě to, co bylo dřív, že holčička se od malička vychovávala k tomu, aby se dobře vdala, vařila, prostě hezky vypadala a tak to předávala své dceři. Takže dneska se to mění. Takže holčičky po tom dospívání mají možná větší úkol v tom, že to není jasně nasměrované, mají tu svobodu rozhodování a každá svoboda se bude nese velkou zodpovědnost, protože potom to, co si vyberou, tak zatím si jako musí stát, to si musí v životě obhájit. A to je samozřejmě složitější proces. No, ale stojí to vždycky za to. Pardon. Tím se vlastně dostáváme k tomu tématu párů. Už jsem takhle nastínila, s čím třeba za váma můžou přijít. Co jsou ještě, s jakými dalšími vztahovými obtížemi se na vás obrací klienti na párovou terapii? Ono to nemusí být pár jenom muž žena. Může to být i pár třeba matka dcera nebo otec syn. Může to být i klidně snacha tchyní, jak se říká, jo, takže to nemusí být genderově pramožena a můžou to být i v rámci rodiny, prostě dva jednotlivci, kteří aktuálně mezi sebou mají nějaké vztahové potíže, o kterých vlastně nedokážou mluvit spolu samostatně a potřebují právě skrz toho terapeuta dojít k nějakému zájemnému základu vlastně porozumění tomu, proč se to vlastně děje, proč se to vlastně a učit se znovu komunikovat o tom. Jak často, nebo když byste... Už se asi snad slyšíme. Slyšela jsem, že k vám chodí nejenom muž, žena, ale třeba i matka, dcera, nebo další různé dvojice lidí na párovou terapii. Jaký je ten poměr třeba? To by mě zajímalo, kolik je třeba procent párů, ať už je to žena, muž, žena, prostě milenecké dvojice versus někoho, kdo tam jde ve dvojici třeba rodinné.
Jako statistiku si úplně nevedu. Pořád, protože já jsem samozřejmě zaměřená na rodinnou terapii, tak samozřejmě ke mně cíleně pak jdou lidé, kteří si to vyhledají, že chtějí rodinnou terapii. Obecně tak nějak, co vím, tak platí, že pořád je převaha individuálních terapií oproti párovým nebo rodinným terapiím. Tak individuálně jsou to nejsnažší, protože ten člověk, co objednává, ten dorazí. U párové terapie to může být složitější, protože tam je ten základní předpoklad, že se musí domluvit spolu a přijít spolu na tu párovou terapii. Takže třeba v případě rozchodových situací to tak bývá, že jeden bývá napřed než ten druhý. Takže ten jeden, co je napřed, třeba objedná tu terapii, ale ten druhý nechce. Nechce být konfrontován s realitou, vlastně je mu to nepříjemné s někým dalším hovořit, vůbec jako vlastně nechce tu situaci možná řešit, říká si, když nepřijde, ono to nějak dopadne. Je tam spousta jako hypotéz o tom, proč nechce, ale vždycky je to teda tím pádem složitější situace, že musí přijít oba. No a při rodinné terapii, tak tam už je to jasně dané tím, že tam už je potřeba, aby vlastně přišli hned ideálně na tu první schůzku, ideálně všichni, kterých se to týká. Takže když je to ta rodina, takže maminka, tatínek, děti, kterých se to týká. Tak. A když se zaměříme na tu partnerskou dvojici, s jakými potížemi na vás obracejí? Může to být od pouhých neshod v rámci vztahu, že každý má jiné představy o životě, až po prostě opravdu stav, kdy už ten jeden ví nebo cítí, že už jako nechce dál v tom vztahu pokračovat, ale ten druhý má ještě snahu zachraňovat vztah, takže samozřejmě přijdou k takovému tomu vyjasnění, zda ještě dát šanci vztahu a za jakých podmínek či ne. Pak je možnost i mít zakázku slušně se rozejít v rámci párové terapie. No a pak už přichází i třeba rozešlí lidé, kteří řeší, jak se domluvit na dětech, nebo jak se domluvit na tom, co bude dál, pokud mají teda společné děti, protože to bývá ta nejčastější zátěž, která se úplně jako v rámci rozchodu bez emocí obtížně řeší a líp se to řeší s někým dalším, kdo jinak nastíní možnosti a vlastně tím, že tam vůbec je, tak nedovolí, aby se rozjížděly ty emoce a vznikaly konflikty a ty lidé víc jako v klidu jsou schopni racionálně o tom uvažovat. Není to pak už spíš taková role mediátora nebo nějak než terapie? Ono se to často zaměňuje, ano. Mediátor vůbec jako neřeší emoční nebo vztahové záležitosti. Ten skutečně mediuje nějakou konkrétní dohodu na nějakém třeba styku či výchově a je vlastně neutrální, nevstupuje do té roviny toho třeba odpuštění v tom vztahu, poděkování, takové to, co tam vlastně je. A to, co je blokem často, že jeden se třeba cítí ukřivděný, opuštěný, zrazený, a nedokáže to překročit, aby v tu chvíli se racionálně, konstruktivně domluvil na nějakém dalším řešení. V tu chvíli ta mediace nezapadne, nebude toho schopen emočně. Bude to chtít ten, který je napřed v tom rozchodu, který to inicioval a který by se rád domluvil, protože jeho život jde dál a chce dál prostě teda už řešit situaci. Jo, a v tu chvíli prostě musíme se řídit zákonem toho slabšího, dát mu ten prostor a čas. A ta terapie je vhodnější prostředí pro to, aby se tam opracovaly ty emoce, aby se šlo víc do hloubky i po tom příběhu, i po té příběhové linii a mohlo se to takzvaně pustit a pak už se to lidé jsou schopni konstruktivně domluvit. Takže terapie nemusí vztah zachránit, může ho i ukončit. Může ho jako ukončit. Já pracuji jenom se zakázkou klienta a ručím za proces, nikoli za cíl. To znamená, cíl si vytyčuje vlastně klient. Jestli je cílem zachránit vztah, tak já můžu říct, že tahle zakázka není možná. Jo, že prostě na to musí být dva, aby chtěli zachránit vztah. Takže my si na začátku hned ujasníme, jestli je tohle reálné přání a jestli já ho můžu naplnit, anebo ne. Pokud oba dva souhlasí s tím, ano, dáváme šanci vztahu, tak pracujeme na tomto. Já teda ručím za ten samotný proces a jestli k tomu dojdou a ten vztah zachrání nebo ne, je opět zase na těch klientech. Ta zodpovědnost pořád za ten vztah je jejich. Já jim ji neberu. Já to nemůžu jako převzít za ně tohleto břemeno a říct, tak já vám ten vztah zachráním, od toho tady jsem. To nejde. Přála bych to každému, samozřejmě. Myslíte si, že když člověk zažívá ve vztahu konflikty a partnerské krizi, že ta terapie pomáhá v tom, aby to bylo lepší? Záleží na to, jak se pohlíží taky na konflikty, ale
jsou konflikty, které se můžou konstruktivně vyřešit a jsou konflikty, které vedou k destrukci v tom vztahu. A pak jsou samozřejmě konflikty, o kterých se nedokáže vůbec mluvit a které končí jenom třeba takovou tu dusnou atmosféru doma, takovou tu, jak se říká, pasivní agresivitou, my říkáme, prostě to znamená agrese, která není vyjádřená přímo konfliktem, ale je to o tom nemluvení, o tom, že vlastně spolu vůbec nikdo nemluví v té rodině. A tohle to nikdy nevede, nemá dobrý výsledek. Ten vztah, to, ty dva lidé se tím odcizují, vzdalují, ať už je to teda přímý konflikt, nebo neřešený konflikt, nebo právě, nebo nějakým způsobem sebedestruktivní jiný proces. Takže v tuhle chvíli jenom to, že se pojmenovávají věci někde a vlastně docházíme k tomu, proč se to děje, proč se o tom vlastně mluvit nedokážeme, co tam je za tu zátěž, která je zatím schovaná, že to buď to eskaluje do konfliktu, anebo se to nedokáže komunikovat. Tak tím se může rozkrýt pole, se kterým pracujeme, vztahová. A může se to začít postupně řešit, nebo aspoň se tomu nahlídne nějakým způsobem. Zase v rámci možností těch klientů dochází k nějaké míře uvědomění, pochopení. Takže ano, má smysl přicházet samozřejmě z konflikty, který vlastně my se nezvládneme ve vztahu do té terapie. S jakými tématy za vámi lidé chodí na tu rodinnou terapii? Úplně nejčastěji to bývají zátěže u dětí, to znamená, rodič přijde s tím, že dítě škola neučí se ve škole, neprospívá, nebo je nemocné to dítě a vlastně zatěžuje tu rodinu nějakým způsobem. To bývá asi úplně nejčastější model. Někdy nám přímo do rodinné terapie pošlou psychiatři rodinou, kde to dítě teda dochází k psychiatrovi, má opravdu emoční potíže nebo je i léčené antidepresivy a psychiatr pošle celou rodinu, protože je mu jasné, že se to musí řešit v rámci toho systému té rodiny. Pak si mylně často ty rodiče domnívají, že nám to dítě jako pošlou, a my to za ně vyřešíme, tu zakázku, my ho nějak opravíme a pošleme jim to zpátky, ho zpátky domů jako vyřešená věc. A jsou překvapení, když já jim řeknu, přijďte všichni. Jo, že prostě musíme to teda řešit, to, co se v té rodině stane, tak řešíme se všemi. To dítě je pouze, jak my říkáme, označené. To dítě bylo pravděpodobně nejslabším členem rodiny a protože jsou tam potíže, které se nedokázaly řešit, tak onemocnil. A ta nemoc ukazuje, a vlastně díky tomu bohu dík, ty lidé dojdou pak na to, že se to potřebuje řešit. Takže vlastně to dítě by nemůže být opraveno bez toho, že se bude řešit problém, který je teda v celém systému té rodiny, ve vztazích mezi jednotlivci. Myslíte si, že byste nám mohla říct nějaký konkrétní příklad z praxe, jak to třeba dopadlo? Přišla rodina, dítě bylo často nemocné, jak se to pak rozuzlovalo, co se třeba zjistilo a jak to pak dopadlo? Kolik na to bylo potřeba sezení, jo, aby si úplně to dokázali klienti představit. Jo. Měla jsem třeba příklad, kdy to byla vlastně sourozenecká rivalita, že dítě bylo nemocné jenom kvůli tomu získalo pozornost, protože starší sourozenec byl trošičku protěžovaný a vlastně mi bylo dávána taková ta moc té rodině, že byl talentovaný, nadaný, soustředila se na něj pozornost, určitě jsem si privilegoval a to mladší dítě teda se stalo být problémovým. To tak bývá, protože jako z toho systému vypadávalo na něj, už nebylo čas a ta pozornost se mu nevěnovala, takže to dítě bylo hodně často nemocné, pak už vlastně mělo i nějaké psychosomatické potíže, aby k tomu vůbec, aby chodilo do školy. A vlastně tím, že ta rodina došla a každému tomu členovi se ta pozornost dá a mluví se i o tom, jak vlastně to malé dítě, to menší se cítí, takže to dítě se začalo jako uzdravovat tím, že získalo to, o co mu šlo v té rodině a co se nedařilo tím způsobem, který vybudovalo to dítě skrz tu nemoc. Tím se to pořád jako, vlastně ono v tu chvíli bylo pro tu rodinu obtížné, ale jinak, než se to dítě přálo. Nedostalo tím víc lásky. Ale tím, že samozřejmě ta maminka zůstávala s ním doma, tak mělo tu pozornost, v tu chvíli mělo nějakou tu péči, kterou chtělo a kterou postrádalo díky tomu staršímu, úspěšnějšímu sourozenci. Takže až té terapii se mohly pojmenovat ty věci, jak byly, aby se to dítě mohlo vymanit z té nemoci, protože v tu chvíli už ji nepotřebovalo, tu nemoc. Tu nemoc mělo jenom jako prostředek k tomu, aby získalo to, co mu chybělo. Kolik je třeba na to potřeba sezení? Na tady takový příklad.
Takovéhle jako rodinné terapie ze zátěží u dětí třeba mají i 15 sezení. Není to opravdu jako záležitost, která by se odpracovala za měsíc. Takže rodina třeba chodí půl roku i rok. Jako opravdu to není rychlé, ale jsou rodiny, které poměrně rychle fungují nebo pochopí tu situaci a může potom třeba pomoct i 8 sezení. Není potřeba to dělat dlouhodobě. Co mají rodiče dělat pro to, aby se vyvarovali nějakým takovým problémům, které můžou předat svým dětem? Jak vlastně vytvořit nějaké harmonické prostředí pro tu rodinu, aby vůbec nepotřebovali rodinnou terapii, aby se ty vztahy vyvíjely co nejlépe a mohli pak mít funkční vztahy dospělosti? Co máme jako rodiče dělat? Každý se neseme nějakou zátěž a myslím, že každý to děláme s vědomím, že děláme to nejlepší, co můžeme. Dneska mladí rodiče jsou strašně edukovaní vlastně na internetu, všude se dostupné jsou literatury o tom, jak jako být správným rodičem, jak vlastně spíš nevychovávat, než vychovávat, jak být respektující a být respektování. Jo? Prostě těch publikací je dneska spousty. Já se spíš setkávám s fenoménem, že čím víc těch informací ty rodiče ví, tím víc jsou z toho zúzkostnění a vlastně už se potom bojí. Vlastně věřit vlastní intuici rodičovské, co je pro ty děti dobré. Prostě tomu nechat jako určitým způsobem ten volný průběh a netlačit příliš, že takhle je to správně a takhle je to špatně. Jo, prostě na to, jak to říct, i možná někde to špatně je někdy lepší nebo menší zlo, než dělat to úplně tak, jak to říká kniha a být nepřirozený v tom fungování, nebýt autentický v podstatě. Tím, že prostě vycházíme z nějaké rodiny, tak my se nevyvarujeme chyb, které dělají naši rodiče. My můžeme mít předpoklad, že to nebudeme opakovat, ale pak většinou se, jak se říká, odříkanému největší krajíc. V zátěžové situace pak vyplavou věci, které vlastně děláme, aniž bychom si uvědomovali stejně, jako to třeba dělala ta maminka nebo ten tatínek. A to prostě není chyba, tak to prostě je. A stačí si to prostě jenom uvědomit, to je ten nutný předpoklad, teda uvědomit se a pak mít tu vůli a chuť s tím něco dělat. Někdo to zvládne vlastními prostředky, časem prostě a s tím, jak děti má třeba víc, tak se učí být rodičem a zdokonaluje se a s odstupem času pak třeba na tím mávne ruku a zasměje se tomu, jak byl třeba naivní nebo jak byl úzkostný, když měl to první dítě, jak se na to soustředil a jak vlastně měl pocit, že ve všem dělá chybu a nakonec to dítě poměrně zdárně vystudovalo a vyrostl z něj normální, morální člověk. Samozřejmě někdy se to daří hůř a to už jsou potom ty případy, kdy i třeba škola upozorní, že to dítě opravdu nějak výrazně vyčnívá, nebo samozřejmě to dítě se právě začne profilovat nějak psychosomaticky, začne to třeba bolestí bříška, většinou nemocností, až třeba právě třeba úzkosti, která hraničí s nějakou sociální fobií, nechce chodit do školy, vyhýbá se, nebo potom opravdu skončí s nějakou medikací u lékaře, tak pak jsou ty situace, kdy to ty rodiny nemůžou zvládnout sami a potřebují nějakou pomoc odborníka, tak to je přirozené a asi by se neměli cítit být za to nějak vinni, že něčím selhali, ale a radši jako přijali tu odbornou pomoc, než to zvládat prostředky teda vlastními a neúčinně. Takže jako tak. A co je podle vás nejdůležitější, aby ty rodiče předali svým dětem, nebo aby se v rodinách dělo? Vždycky je to šťastný rodiče, šťastné dítě. Není to klišé, je to tak. To znamená, že pokud mají rodiče kvalitní vztah spolu vzájemně, partnerský, stále, protože pořád by to měli být především partneři pro sebe. Neměli by se uchýlit k tomu, že koncentrujeme svůj život jenom na děti. Děti jsou středobod našeho života. My se jim obětujeme a budeme kolem nich kroužit, dokud nedospějou. Takže pořád by měli mít čas na sebe, ty rodiče, ty dva dospělí, měli by se k sobě hezky chovat a to je nejlepším příkladem pro ty děti. Když uvidí, že ta láska tam v té rodině je, tak mají z čeho žít, z čeho růst. Pokud tam není a ty vztahy prostě ochladnou, tak pak je důležité, aby ty dospělí si to uvědomili a šli spolu třeba někam na párovou terapii a zase se snažili ten vztah budovat, nějak o něj pečovat. Mezi těmi dospělými, mezi těmi partnery, co je podle vás důležité pro to, aby ten vztah byl kvalitní, aby tam v něm byla láska, kterou pak můžou předávat dětem?
Tak s postupem času vždycky se naráží na to, že to vzájemná tolerance. Každý máme ty své chyby a je dobré se umět přijímat bez té iluze o té dokonalosti. To znamená, jací jsme. To vyžaduje určitý takt lidský, vlídnost a toleranci. Pak samozřejmě otevřenost v té komunikaci vůči sobě navzájem. Umět si říkat věci, co nám vadí, a snažit se to teda nějakým způsobem měnit pro to, aby jsme spolu mohli být. A potom samozřejmě nějaká jako schopnost i vidět věci pozitivněji než negativněji. To znamená, na všem se dá najít něco dobrého a taková lidé s pozitivním přístupem jsou v životě obecně šťastnější a v těch vztazích to funguje taky tak. Pokud je někdo negativně nastavený a vidí to špatné, tak zapadá to dobré. Takže je vždycky to potom v té terapii samozřejmě také se snažím vyzdvihovat. Všechny ty věci, co se dají ocenit, tak oceňme. Začínejme tím dobrým a to špatné potom jako zapadá. Takže aby bylo na čem stavět, tak tam musí být tyhle základy. Vůle a chuť a neustále ten vztah opečovávat nebo budovat, nikdy to nekončí. Neusnout na růžích, že teda máme zasazený strom, postavený dům a spozeného syna a tím máme vyřešeno, tak to asi takhle nefunguje. To znamená, jak jsem zmínila, ty dospělí se k sobě pořád musí chovat hezky, ten vztah si umět budovat a chtít spolu být a pak samozřejmě trávit čas i společně s rodinou, s těmi dětmi a pak to může být uspokojivé pro všechny. Vy jste zmínila vlastnosti, jako je tolerance, otevřenost, pozitivita. Když má člověk pocit, že třeba tam ty vlastnosti u sebe najít nedokáže, nemůže, může mu s tím pomoct individuální terapie? Já myslím, že by mohla. To je samozřejmě věc, která je zase v nějaké míře nastavení toho člověka, nakolik ještě je schopen zvládat tu situaci a nakolik už jako nemá síly. Jestli v tom vztahu už dlouhodobě se o něčeho tak snažil a došly mu síly, pak se může obrátit na individuální terapii, vlastně proč vlastně k tomu vyhoření v tom vztahu došlo a jestli tam má ještě nějaké vlastní zdroje a kapacitu pro to ještě s tím něco udělat. Takže v tu chvíli asi ano. Mě ještě možná zajímá trošku další téma a to je situace, kterou tady máme víc než poslední rok a to je, jak COVID ovlivnil naše partnerské vztahy. Tak byla to nestandardní situace tím, že spousta rodin zůstávala doma opravdu spolu jako izolovaných. Byli na home officeu, neměnili takové to prostředí, že dojedou do práce, tam jsou v práci, pak se vrací domů a těší se třeba i na sebe, na ten klid doma. Byli stále spolu. Takže to všednodenní pracovní se smíchalo s tím rodinným. Ženy měly mnoho funkcí v rodině, pečovali o děti, pracovali, vařili, všechno najednou byly přetížené a vlastně neměli možnost toho úniku, té běžné relaxace, která se děje, že si jde člověk povídat s kamarádkou na kafe, zacvičit. Prostě unikne z té rodiny ven. To je zdravé, je to normálně, je to potřeba. Ten systém rodiny musí být otevřený vždycky. Takže jakmile se rodina izoluje jenom doma, sama, spolu a nemá potom možnost prostě, aby přátelé přicházeli, aby děti si mohly pozvat kamarády, aby ta žena mohla odjet na víkend s kamarádkou nebo muž šel teda do té hospody na to pivo s kamarádem, tak samozřejmě roste ta ponorková moc. Ty lidé začnou být alergický na drobnosti, které normálně přehlídnou, vyčerpanou se zvyšuje a samozřejmě ty děti se krajně nudily při té online výuce a o to víc ty rodiče byly vyčerpaní, protože je pak už museli nutit asi nějakým způsobem motivovat, je nešlo, takže dohlížet, kontrolovat a bylo to frustrující. Lidé, kteří už před covidem měli potíže, tak samozřejmě se u nich ty potíže mohly prohloubit, umocnit, mohlo dojít skutečně i k rozchodům. Podle nějakých jako posledních poznatků, jak to vidím u klientů, tak mně přijde, že rozchodu skutečně přibylo. Co se ví, že vzrostlo dokonce i násilí v rodinách, protože rodiče prostě se chovali taky nestandardně. Jo, to, co by dřív jako přešli, tak dneska už se řešilo křikem a samozřejmě rodiče, kteří předtím už křičili, tak možná přistoupili i k tvrdším jako trestům. Takže celkově to klima v rodině doznalo změn a
ty vztahy samozřejmě podle toho vypadají. Takže možná, že dneska, když už je to teď od pondělka uvolněné, tak třeba uvidíme s nějakým postupným dojezdem, jestli to stabilizovalo některé vztahy. Dokonce možná některé vztahy i to mohlo posílit, ale to je opravdu individuální věc. Nemůžu říct, že by to celkově, to klima, bylo příznivé pro rodiny jako takové. Jo, ty zátěže tam byly obrovské a ještě postupně se sbírají data z toho, co všechno ovlivnili a jak moc. Obecně víme, že vzrostly míry úzkostlivosti, depresivity, nespavosti, horšího soustředění lidí. Jo, ty lidé nepřepínali prostě z toho pracovního modu do toho domácího. Nechtěla bych končit tak negativně, tak ještě přemýšlím, jak to trošku zakončit pozitivněji. Mám tady ještě jednu otázku, která mě zajímá. A to je, ta se týká vztahu sám k sobě. Vy už jste to tady taky zmínila. Jak poznám, že mám vlastně zdravý vztah sama k sobě? Těžká otázka, ale v podstatě mělo by se asi odpovědět, jsem spokojená s tím svým životem. Pokud někdo není spokojený se svým životem, to znamená, že něco se mu děje, tak to není vinou toho okolí, ale je to vinou toho jeho nastavení, nakolik si nechá třeba, nakolik si dovolí, aby se nechal zatížit, nakolik prostě je schopen třeba odmítnout nabídky nebo ochránit si, mít ty své hranice v tom nastavení, nakolik je mu dobře a nakolik už se třeba přetěžuje. Pak samozřejmě schopnost učinit si radost a těšit se z toho sám se sebou. K tomu nepotřebujeme lidi zvenku, ale my sami se sebou bychom měli být vlastně v pohodě nebo nějak jako spokojení, protože ty chvilky v životě jsou a nakonec stejně jsme nejvíc sami, když to tak jako vezmu v potaz v životě. Takže umět si ten život užít a prožít a být s ním spokojený s tím, jaký ho mám, tak to je odrazem toho, jestli se máme rádi. Pokud se rádi nemáme, pokud se sebe pochybujeme, pokud se přetěžujeme, pokud se kritizujeme, co já vím, tak samozřejmě ta spokojenost tam nepřichází. A hledáme to zpravidla, bývá to nejčastější jako chybou někde zvenku, než dojdeme k tomu, že musíme změnit něco u sebe v tom svém nastavení, jak k sobě přistupujeme. Nakolik si dokážeme právě třeba dopřát odpočinek, relaxovat, nakolik dokážeme být šťastní z mála, tím, že si třeba něco hezkého koupíme a že někam vyrazíme. Ale pořád samozřejmě jsme vztahové bytosti. Když je někdo dlouhodobě sám, tak štěstí obvykle necítí. Jo, toto je věc, kterou bychom mu krásně mohli přát, být šťastný sám se sebou, ale přijde doba, kdy si řekne, no jo, ale stejně bych si přála tu partnerku do života. Ale minimálně tím, že má pořešené ty vztahové věci k sobě a umí být i sám se sebou spokojený, tak pak mu ta partnerka může do toho života přijít snáš, než když se tohle neděje a neustále hledá ty chyby a vlastně stěžuje si na to, jak je to těžké v životě, jak mu to vlastně se mu to nedaří. Takže možná, nevím, jestli jsem úplně zcela zodpověděla, jestli je to pochopitelné, tak jak jsem to řekla, ale snažila jsem se nějak vystihnout tu podstatu. To je, každý bychom se hrozně přáli být stále šťastní, ale o to v životě nejde. Štěstí jsou skutečně střípky, jak zmínila krásně profesorka Hogenová, co mě učila před lety. Jsou to střípky, jsou to takové ty závany. Nemůžeme být šťastní 100% pořád. Ale když jsme v těch střípcích, těch okamžicích, tak si to užít. Opravdu si to jakoby užít a dovolit si to naplno. A pak jsou zase ty všední dny a okamžiky, které to tak krásné nejsou a které jsou třeba i těžké, ale pak tam mít ten pozitivní přístup, že zase bude líp, že se to nějak překoná, že to zvládneme. A to je prostě skutečně i taková, jak se říká, resilience, schopnost odolnosti, překonávat překážky, nevzdávat to víc zatím, věřit tomu, že to dobře dopadne. Tak tohle se s klienty dá v terapii nějak opracovávat, aby měli pozitivnější přístup k životu i k sobě a věřili v té své schopnosti a že teda i na ně čeká štěstí, že prostě mohou ho dojít a zaslouží si ho. Tak to zní dostatečně pozitivně na to, aby jsme mohli takhle skončit.
Tak já vám moc, Mirko, děkuji za váš čas a loučím se s váma a děkuji, že jste na HDP. Kdyby vás Mirka zaujala a chtěli byste jít za ní na sezení, tak ji najdete také na HDP. Díky Já moc mám taky. a hezký den. Mám také. A naschledanou. To byly Dobroty z HDP a já se s váma loučím. A pokud byste měli chuť, tak nás sledujte na Spotify, Facebooku, nebo se podívejte na www.hdp.cz.